miután Bernard Park vagy a... Čus lidi, to je Pepis a vítám všechny u Brawl Stars, tentokrát tu máme trošku jinačí směr tohoto videa než zábavný, a to je profesionální. Dneska tady mám profíky, PG Reda a Tomáše, jste tady? Já jsem Fregy. Zdravím Fregy. Ale. Čau tě. A to je Tomáš. Já jsem si pozval kluky, protože já jsem naposledy komentoval vlastně mistrovství České republiky Grand Finále, kde hráli profíci a skoro vždycky se banovala Bibi a mě by zajímalo proč, takže jsem si pozval. A Fregy, řekneš to ještě jednou, proč se Bibi banovala na tom finále? No, dá se říct, že na tom finále každý kolo se skoro banovala. Řekl bych, že Bibi banovali hlavně z důvodu, že Red dost dobře umí hrát Bibi, nebo alespoň ostatní to ví, myslím, že jí dobře umí hrát. A hlavně Bibi je prostě OP, no, prostě s tím, jak je moc rychlá, jak je hrozně rychlá, tak řekl bych, že možná asi proto, no, je prostě dost dobrá. Prostě jí dostává boost, že jo, že teď má movement speed very fast, takže je velmi, jo, velmi rychlá. Už tady vidíte sami, že dostává boost, takže se pohybuje velmi rychlá. A ještě její star power je, že jí zvýší rychlost ještě o další 12%. To znamená, že dá se říct, že bez tady toho všeho samotná Bibi je hrozně moc OP, hrozně moc rychlá. Jedině, kdo je rychlejší, je asi Riko, který když klesne po 40% životu, že jo. A to je asi možná tak... Max ultinou, ale tak to je ultina a potom po 40 životu a tady to je prostě Bibi, je to její jakoby, dá se říct, základ, že takhle je hrozně rychlá. A proto ji prý všichni banou, a hlavně protože ty prý banou, protože Red ji prý umí hrát. A Red vlastně je v týmu Pepis Team, by the way, kdybyste nevěděli, který vyhrál naposledy finále, vyhrál vlastně dvě finále za sebou. Je tam vlastně Red, je tam Fofko, je tam Fregy a... Lodon. No. A Tomáš vlastně vám pomáhá s trénováním, takže dneska tady je a ukážeme si, nebo já jsem si pozval kuky, já si chci vyzkoušet naživo a budeme hrát teda, jakou mapu budeme hrát, kuci? Na jakou mapu je dobrá Bibi? Bibi rozhodně na Bravo Ball a Haste asi, že? No, jo, takže jsem si vybral správně, nebo Siege, jo? Jo, ale Siege teďko není, jo? Siege teďko není, no, správně. Ani Haste, jo. Takže máme tady Bravo Ball a my se to pustíme, ne kluci? Pojďme ukázat, nebo já jdu ukázat, já si to jdu dát vyzkoušet, nejdu ukázat, jak já chci vidět, jak je hrozně moc rychlá. Ok, jestli chcete více takovýhle profi videí, častěji hodit tam prosím co nejvíce lajku, hlavně zapomeňte odběr a zvoneček, aby vám právě neuteklo nějaký to poučtější video, nebo kde prostě zkouším a testuju tady to z mistrovství České republiky a podobně. Jdeme na to! Tak mají Sprouta, no, takže... To je špatný pro mě? Ne, pro tebe až tak ne. Au, ale dává mi damage, pro celkem... já to neumím rád. Kuci, budete muset tahat. To zvládnete. Já jsem dal ani blbej damage. Ty máš jeden život? Moje star powerka. Ne. Oh, on se zablokoval sama. Okej, okay, ona nás zabila oba jednou ranou. Lol, to je Sprout, viď? Ona to zabarikádovala, ne? Ona se zabarikádovala, to je takové trochu. To je Sprout, lehočky, já to je prostě Sprout. Já je proti Sproutovi, nešan. To je trošku... A je fakt je rychlá teda, ale já se s ním musím trošku naučit, protože Sprout je dává fakt dost damage. Dává hrozně, jo. Co se tam děje damage? A ježišmarja! Já jsem troll. Jo, já se musím rozehrát, to je, já jsem nervózní a hra s vámi. Tak to je rozehrávka, tady ta hra, jo, by the way. Teď si to tady zase zablokuje, to tak vidím, ten Sprout. Au, bublina, aha, to byl si mi taky, no. To tak prostě je, no, s tím Sproutem, toto jako nevím. Ten Sprout je tak OP, nebo pořád je OP, nebo není OP, já nevím. Je furt OP. Na Mlčero se nehraje. Na Mlčero se vůbec nehraje, protože... On byl bannutý. Jasný, no, právě proto. Ještě zajímavý. Je moc menšový on range. Damage zůstala stejná a... Jenom range. Jenom prostě... musí znižit tu star powerku. Jasné, pojďte zabít. Ne, já jsem přihrál! Ne, ona to zablokovala, to je takové to. Nesnáším. Zablokovala mi to. Ty, my ale celkem pušujeme, ale nestíháme to nějak dávat, no.
to bych měl. Dobrý, nice, bublina to zabila. Dobrý, ale nevím, jestli to vyhrajem teda, jo. Teprve jsme jenom vyrovnali, takhle to řeknu. Ty nakladat, čo, to no, no, to je jako... Ale já jdu dát gol Krimě. Dobrý, jdu tam pěkně. Jdu tam běhnout, pojď, pojď, oh, gol, yes! Je to gol. Nice, kluci, dobře jste to potahali. Jo, mě jsem se trofej, aha. Popravdě, já mám jakože hrozně low Sprouta, ale já ho prostě nehraju, protože ho prostě neumím, no. To je taky, to je dobrý důvod. Prostě ho neumím. Ale můžu Zvršil, ho jo. Ok, ok. Tomáš, mám si něco nízkýho, ať není tak těžký. On teď Tomáš nemá ani nic nižšího, ne? On nemá nic nižšího. On nemá nic nižšího, no tak nic, nevadí. Tak my budeme ty lůzři tady. Ok, jako zajímavý, ale neumím to s ním, tak to řeknu. Něco jako ty, že máš Sprouta a nehraješ, protože to neumíš. Ne, jako... Já nevím, je to, nevím, no, pojď, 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 někam dovolat, o, já to jdu bublinkou, počkej, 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 já tam dojdu, nedojdu, jsi život tak rychlá. To zase tak rychlá není, hele, tak ti to řeknu. A od Jacky dávám gadget, tak projete tě. No, dobře. Aha, ježiši, musím dobit životy. Musím dobit životy, já potřebuji pomoct, kuci. Umře, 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 a, jo, ježiši. Zajte na vás, je to na vás, dva proti jednomu, to zvládnete, kuci. Pojďte, dva proti jednomu, easy. Já jsem použil dva gadgety, by the way, dva kele gadget. Přehrávám ti to tam, běž Tomáši, běž doleva, přehraju ti to tam. Oni to nebudou vědět, a tak nic, přehraju ti. Dobře, přehrávám ti to tam. Dobré, MC mrtvá a oni jsou taky mrtví. Umře. Pojď Pepis, pojď, pojď, pojď. A tady máš, běž Fregi. Běž to zvládne, ne, Fregi, co děláš? Já jsem spravil, já nemám hlávka, já to nemůžu dovolit, dražku. A, umřete, další bublina. Tak co se děje, kde seš? Kde jste? A, já tady všechny zabijím, kde jste, přihraj, double přihrání, pojď ještě jednou. Easy. Je to tam. Tak to si přihrávky, yes, dobrý. Teď se tady zase schovám. Jsi něco podniky. Dobré, okay. Jacky je tam. Aha, ježiš, já nesmím umřít. No, ne, já nesmím umřít. No, dobrý. Dobrý, dobře, ty se správně. Au, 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 au. Dobré. Uběž mi nič. Ještě, že mám tu baseballku. Já jdu pryč a na ní kašli. Já jdu pryč, pojď se s ním pár. Já jdu na gol, já jdu na gol. Běž gol. Sakra. Nechte se zabít, jo, kluci. Je to na vás, já vám věřím. Čiže, já jsem si, že budu tak rychle, tak rychle nejsem. Je tam ten Mortis a nahoře nad ním je Ems a tady je nabuštěná Jinx. A, jo, jo, umřeš. Nice, pozor, dobrý. Pěkně, ta je mrtvá taky. Dobrý, jde ti to přehrát, pojď Fregi, běž. Běž a dáš, běž dát gol Tomáši, šup, gol. Já tě teď kabruju, pojď. Stačí jenom vlastně už uhrát, protože dobrý. Už to vyhrává. Já chci dát gol. Běž dát gol, dělej, gol, dělej. Yes. Škoda, no. Je rychlost, nade vše. Asi novej flash. Běž pryč. Pozor, už jdu zpátky. Už jdu chytat. Až jsem tady. Já. Dobrý pryč. Oh no. Jo, dobře ty. Dobře ty jsi to chytil. Máme dobrýho brankáře. Počkej, já tam hodím si medvěda, ale na pojď na mě Tomáši, tady jsem tady. Pojď, přihraj, rychlovka. Ale tak nic zabít. Dobré, ten medvěd ho zabije. To normálně projdeš. Yes! Hodit, tentokrát se mi to povedlo hodit. Ještě nice. Předtím už mě chytila ultinou, takže bych tam neprošel normálně. To jsem chtěl udělat úplně stejně v minulý hře, akorát že mě přelstil. Mortis. Kulta Kerry, keď chceš boj s obrany, tak si použij gadget. Dobré. Jo. Počkej. To jsem tady, kde je míč? Jo, tam to máš, ty vypadáš úplně stejně jak míč. Ty vypadáš stejně jak míč, jo, říkám, kde je míč celou dobu. To je dobrý skin, to se mi líbí. Tady to bude trošku těžší, co? No, bo mají už nějaký, keď bude mať gadget. Tak jsme... No, ten gadget, no. To bude nejhorší. Ale vypadá to, že zatím ne. Já si dobijem životy a nestačilo to.
Tyjo, zabili mě moc rychle. No, má máš gadget, za to? No. Má gadget. Šetři si, snaž se šetřit ten home run. Já si to šetřím, proto čekám na něj, co udělá. Běžte na něj, já to bráním. Tak běžte, prava. Bráním. A běž pryč! Mám to pod kontrol, neboj. A bublina! A teď se ještě vrátí a triple hit. No, běž pryč. Nesnáším tě. Yes, moje bublina! Ani nevím, jak se to povedlo. Bacha na tu BU, to je taky jeden, jakože je tak. Už jsem tady. Už jsem tu s vámi. Utíkám! Aha, tam je bacha, on bude mít gadgetu, ještě jednu má, myslím. Já mu tam hodím medu, stun. Umři! A teď bublinko, zabij! Počkej, já jdu dát go! Uhněte mi cesty, všichni cesty! Ha! To bylo dobrý. Dobře, kudy, kluci. Máš ještě jednu gadgetu, ne? Ty máš taky, co to je za gadget, Jesse? To je hrozně hustý gadget, co mi to vidíš. Umře. Dobré, bacha na tlučenky. Nemá už. Můžu si ho akorát stanout. Ty máš, co to je za, co to je? Ty máš pořád zpožil ten gadget tak 10x, ne? Já mám ještě. Aha, tady ti neprojdu. Dobré, máte. To zabiješ. Bož, přihraj to Fregimu a Fregigago. Jize. Dá se to, ne? Easy. Je fakt rychlá, ale musíte si fakt dávat pozor, jako jak s ní hrajete, no. Takový trošku opatrnější. Na pravou bau je lepší druhá starport, na BB asi ten shield. Jak na to, podle mě. Záleží asi na mapě, no. Jako já to můžu zkusit, jo, protože ona, vy jste říkal, že ona je rychlá i tak, že jo? No hej, bo je rychlost. A i když si dáš healing, tak to máš lepší, nebo když máš ten shield, tak ti málo doberají. Máš o 30% menší damage dostáváš. No vlastně, teď mám shield, tak jsem zvědavý. Jako měl bych být pořád rychlej. Jako ta BB je furt dost rychlá, takže... Vidím, že je rychlá pořád. Ale... ne! Ty jsi si myslela, že dá gol, ne? Co, kudy mám jít, kluci? Navigujte. Přehrává ti to Fregi, běž. Nemůžu teď. Aha, už jdu. Už jsem tady já. Ale na levé straně nám utíká. Bibi si aktivovala gadget, takže má gadgety. Pozor. Jak se to chytil, nevím já to. Kudy mám jít? Jde. Kudy mám teš? Chytaj! Běž! To byl asi možná zbytečný. Možná trošku. Já jsem zabil! A kde jste vy, kluci? Můžete mi přihrát? Ne! Dobrý. Aha, co teď? Dobrá bublina, už jdu za tebou, nenechám tě! Ježiši, Jde ti tady Sandy z vrchu. Jo, já jdu zprava, já mám rád pravou stranu, já mám to pravá. Dobře. Už je to i Sandy, to jsou všichni. Stekl jsem se zase o nějaký... Jdeš pryč. Aha, ono má healovat. To není fér. Ježišmarja, oni prostě to nechtějí umřít, prostě mě nechají dát do góla. Pěkně. Běž dopředu, já tě nahraju ultinu. Aha, tak tam ne, já jsem se doleva. Já jsem se zblázním, kucka. Už si healuju a pojďte mi pomoct. Ale mi se seká ten. Nevadí, já jdu dát gol sám. Pěkně. Hustý. Lol, OK. Jo, vlastně ty si řekla, že se ti víc líbí pravá strana, tak jsem tě tam měl nechat jít. Počkej, kryju to, jo, ale nevím, jak dlouho to dokážu ukryt. Aby nám nedali gol. Co se stalo? To už zdali, ne? Věš, to už dáš. Jde. Lidi, že já myslím, že super, kluci. Já myslím, že za mě super. Hrajeme proti 700 a dáváme to. OP, Bibi. I když jako učím se jí, ale myslím, že na to, že se jí učím, tak ji zvládám v pohodě. Jako samozřejmě, že kdyby to někdo uměl líp, jako Red třeba, nebo někdo, tak myslím, že to bude ještě mnohem líp, ale jako za mě OP celkem. Mně se líbí, jako ta rychlost je fakt dobrá, jako fakt dobrý to je. Ony jsou obě dvě své powerky, super. I ten šik není špatný. Je super, takže... No, takže už víme, proč se Bibi banuje teď na MČR a já jsem zvědavý, co bude za příští bany na grand finále, protože už v příštím finále bude určitě Sprout, to tam bude povolený.
A takže jsem zvědavý, já myslím, že budu banovat Sprouta, pokud ho třeba nenerfnou ještě víc, zatím mu nerfli jenom co, jenom ranči, ne? Se říkali, damage mu nechali, ne? Ještě mu gadgetu nerfnuli na 2000, bylo to 3000. Tak gadget, já se podívám. Jo, že gadget ho nerfli, jo, že ale jo. Jeho stěnu. Sprout consumes a bush, jo, 3000, teď už jen 2000. A stěnu ho nerfli. Ale jeho stěnu nerfnuli, takže vlastně tou ultinou nemůžeš je zablokovat v té bráně, protože oni když mají shield, tak to zničí. Keď sú imune. Jo, to sa stávalo no, že to, hej. Jasný. Ja som to tiež tak urobil párkrát. Ale pořád je OP, jo. Takže to som zvedavý no, na příští večer bude už povolený Sprout a do té doby dokud nenefnu, tak budou asi všichni banovat, nebo budou s ním všichni hrát. No to jsem zvědavý lidi. No každopádně děkuji kluci, že jste se na mě našli čas a rozebrali jsme prostě trošku tu Bibi trochu, která byla non-stop banovaná na mistrovství České republiky, ale na finále mistrovství České republiky a jsem zvědavý, co bude teda příště. A jak jste říkali, už bude to Sprout no. Ok kluci, díky moc jo? Taky díky. Ok lidi, jestli se vám video líbilo, hodí tam prosím co nejvíce lajku, nezapomeňte odběr a zvoneček, jestli chcete více profi videí, kde vlastně budeme rozbírat takovýhle věci na profesionální, tak mi dejte vědět a hlavně zapomeňte zvoneček a odběr, aby vám právě neuteklo další takovýhle video. No a já děkuji klukům a loučím se jak s vámi, tak i s klukama, mějte se zatím lidi, čau. Čau.